Krásný den všem. Dnes se nacházím nedaleko boskovských jeskyní a rozhodla jsem se prozkoumat údolí malé říčky Vošmendy. Tak kdo chcete, tak pojďte se mnou. Tak jsem ji našla a vydám se dál. Cesta se ubírá nádherným údolím. A podle značení by to ještě mělo být někde železnorudný důl. Je to jenom 300 metrů. No tak se jdu podívat. Zde, na vrcholu Sýpkovy skály, se nachází pozůstatky historické těžby železné rudy. Ale bohužel tady z toho moc nezbylo a vidět není téměř nic. Teď už se nacházím v přírodní rezervaci, takže jenom po cestičkách. Přírodní rezervace údolí Vošmendy je tvořené údolím potoka Vošmendy severovýchodně od Boskova u Semil. Nachází se v nadmořské výšce 420 až 470 metrů a rozkládá se na 13 hektarech. Byla vyhlášena v roce 1997. Geologicky a botanicky je to pozoruhodné území s krasovými jeskyněmi s krápníkovou výzdobou. Lesní porosty tvoří z větší části smrkové monokultury. V jižní části rezervace se zachoval zbytek dubohabřiny, tvořené převážně dubem letním a habrem obecným. Jedlobučiny s lípou malolistou, javorem klenem pokrývají část svahu s vápencovým podkladem na levém břehu Vošmendy. A takováhle sezení, tábořiště, krásná naučná stezka pro děti. Tak tady si dám asi dnešní svačinku.
Tak, já jsem po Svačince a razím pomalu dál. Někde by tu ještě měla být jeskyně na Vošmendě, tak se jdu podívat, co uvidím. Květena je velmi pestrá, což souvisí s různorodostí biotopu. Za zmínku stojí bažantka vytrvalá, kyčelnice devítilistá, kokořík přeslenatý, vraní oko čtyřlisté, orlíček obecný, kruštík širolistý, rozchodník tenkolistý a další nemálo zajímavé rostliny. Tak, koupel nohou hotová, voda už je trochu chladnější než v prostředku léta, ale je to tady opravdu strašně parádní, baví mě to. Jeskyně jsem nějak minula, ale vynahradilo mi to krásné prostředí všude kolem mě.
No dnes to vypadá, že mě stihne možná i déšť. Tamhle za mnou, přesně tamhle na tom vršku, tak je vrch Kozákov se stejnojmenou rozhlednou Kozákov. Časí se umoudřilo a já se s vámi pro dnešek rozloučím. Snad se vám videjko líbilo a někdy příště. Ahoj.